kolegovi panu Rybovi, že přijal pozvání a mohl pohledám svý umění tady v našich prostorách prezentovat. Myslím, že s takovou výstavou se hned tak nesetkáte. Budou tady exponáty vystaveny poprvé a jsou to exponáty, které skutečně svojí uměleckou hodnotou převyšují nějaký ten průměr. Jednak Mr. Ryba s tím podcestoval celý svět, od Spojených států až já nevím, kde všude. To si potom dočtete tam na těch jeho letákách, které jsou volné k dostání. A já si nesmírně vážím toho, že skutečně v našich prostorách tak velký umělec může vystavovat. To je jenom začátek můj. Já bych chtěl předat slovo jeho dlouholetý spolupracovnice ze Skloexportu, a sice paní Hutařové, kde ji máme. Tady. Ano, já ještě jednou bych vás všechny chtěla přivítat jménem pana Ryby a jeho manželky, paní Evy Rybové, která vlastně celá ta léta, co jsou spolu, ho nesmírně v jeho činnosti podporuje svojí přítomností, radou a trpělivostí. Pan Ryba je rodák z Českého ráje a i když všem výstavám věnuje nesmírnou pozornost a puntičkářskou a někdy s ním ani při přípravě není řeč, tak musím říct, že kdykoliv má výstavu v Českém ráji, tak tady to je tuplovaná příprava, abych tak dvojnásobná příprava. První výstavy jeho samostatné začaly někde v 80., 82., 83. letech, kde jinde než v Českém ráji, v jeho možná patce rodné nebo ve vedlejší patce. A od té doby, protože není nikdo doma také tím prorokem, tak procestovala jeho díla, většinou bez něj, někdy i s ním, jak tak ty poměry šly. A procestovala vlastně docela celý svět, hlavně ten sběratelský, tedy ten svět, kde o české umění ve skle byl a vlastně nesmírný zájem. Takže po takovém velkém kolečku se opět vrací do Českého ráje tady. A má to štěstí, že ty prostory tady, to přijetí, všechno je velmi vřelé, jak jsem se mohla přesvědčit. Pan Ryba se vyjadřuje sochařským způsobem. Nebudu zabíhat do detailu, protože potom při prohlídce výstavy můžete hovořit s ním, s jeho ženou, s panem Buckem, se mnou a lec, které ty dotazy můžeme individuálně zodpovědět. Nicméně je to sochařská technika realizovaná ve skle. To má své tvůrčí výhody i nevýhody, jako každá umělecká práce. Proto začíná nicméně modelem z hlíny a tak dále, s tím rozdílem, že možná sklo jakožto průsvitný, průzračný materiál je materiál, kde také záleží na lomu světla, na tom jednotlivém osvětlení a zvlášť, když pan Ryba pracuje v materiálu, který obsahuje víc než 35% olova, olovnatého křišťálu, takže ta refrakce světla je skutečně nesmírná. Tím víc vyniknou barvy, protože u barevného křišťálu ty valéry toho skla jsou při každém osvětlení sluníčko, stín, umělé osvětlení docela jiné a vzniká tam mnoho zajímavých pohledů. Prostě takové dílo se neomrzí. Když člověk vidí ty hotové kusy, malé, velké a tak dále, tak si říká, no tak je to umění. Ovšem každý ten jeden kousek prošel několikanásobně rukami od vlastní invence modelu až po konečné zpracování, ať už je to leštění, broušení, matování, eventuálně kombinace
s dalším materiálem, citlivá kombinace tedy, na to je sklo velmi náročné, kov, dřevo, kámen, že i sklo, i někdy sklo na sklo. Tak tolik by bylo k té jeho technice. Této technice říkáme tavená plastika. Tavená plastika má, je to vlastně velmi mladá disciplina v tom sklářském projevu. Vznikla v Železném Brodě někde v 52 letech a vyvíjela se dvěma směry. Jeden směr byl profesor Černý a jeho žáci, z čehož pan Ryba patřil, myslím, byl jeho první žák, teda v tomto tehdy novém oboru, naprosto novém, nevyzkoušeném. A potom druhý směr se vyvíjel prostřednictvím profesora Libenského a Jaroslavy Brichtové. Šel trošku úplně jinou cestou, i když stejnou technikou. Jeden rozdíl mezi tedy tím Rybou a těmi ostatními je, při vší úctě k těm ostatním, to zase bych chtěla říct, že většina těch výtvarníků sice touto technikou pracuje, ale vytvořili si sami model, vytvořili si svoji představu, ale nejsou také realizátoři. To myslím, že je pravda, že většinou si nechávají v některých ateliérech to sklo tavit, případně brousit a tak dále, nebo dávají tomu jenom nějaký takový, jak se říká anglicky, finishing touch, když nerada v češtině používám cizích výrazů. Pan Ryba se projevuje v celé škále jaksi typů, chceme-li, od šperku, od drobné plastiky interiérové, od omezených sérií pro různé kulturní počiny, jako je Lomnické léto a tak dále, řada jiných, takový jako mírně suvenírový nebo hodnotný suvenírový způsob, až po individuální unikátní tvorbu, nejen do interiéru, ale také do zahrady, tedy zahradní plastiky. Jsou to speciálně ty zahradní plastiky, ta jeho velká díla, která vzbudila v řadě zemí při mezinárodních výstavách, kde už teda mohl být přítomen, velký zájem a donesla mu také cenná ocenění, protože záleží na tom, nejenom, že dostane někde první, druhou, třetí cenu, ale na kterém místě ji dostane, v které mezinárodní konkurenci a kdo jsou členy poroty. Takže je pravdou, že velmi často umělci jsou políbení můzou, bych řekla, několikanásobně, až je to vůči nám ostatním trochu nespravedlivé, to říkám v uvozovkách, protože pan Ryba nejen, že je skvělý tedy výtvarník a má tu vizi, co z jeho modelu vlastně vznikne po těch všech peripetích, tak on také je velmi dobrý filmář, rád má hudbu, tanec, je to prostě neposedný živý člověk, který pořád má před sebou nějaké aktivity, cestování a tak dále. Jsou lidé, kteří, nebo umělci, výtvarníci, kteří tvoří, bych řekla, z neštěstí nebo z takového nějakého psychického rozhození, pak vytvářejí velká díla. U něj je to naštěstí naopak. A on tvoří vždycky, když je ve velké pohodě. Nechá na sebe působit přírodu. Uvidíte potom u těch exponátů i názvy. A i kdybyste se na názvy nedívali, poznáte, z čeho to pramení, z čeho ta inspirace pramení.
Sama sebou on také píše takové malé básničky, takové střepiny, nebo šupiny, jak on tomu říká, tedy když je ryba, tak sama sebou šupiny. A u těch tedy reaguje na aktuální poměry a jsou skutečně velmi vtipné, to musím říct. Jsou to takové stručné, výstižné glosy. Tak, v současné době tedy je zastoupen v galerii Meridien v Praze a v některých dalších, na některých dalších dobrých adresách. Znovu bych chtěla poděkovat jeho manželce, protože jestli někdy v životě někdo je takto úspěšný, tak potřebuje takovouto oporu. Tak. Děkuji za pozornost. Chtěl jsem vám říci, že kdyby byl Jiří Ryba šlechticem, on teda šlechticem je ve svém díle, ale kdyby byl takzvaným šlechticem, tak mě by si určitě angažoval jako dvorního hudebníka. Protože já jsem marně počítal vzadu, kolik výstav jsem Jirkovi otevíral a měl jsem pro tuhle výstavu, protože se mi tohle prostředí zvláštní připraveno úplně něco jiného, ale on mě požádal, abych zaspíval píseň, kterou má zvlášť rád. Tak učiním. Chvála Bohu, že jsem se narodil, že jsem svoje mladá léta užil. Měl jsem v světě jen jedny jediné, odešli mě a už nemám jiné. Vzpomeň se, o člověče, na to, že jsi jenom samý prach a pláto. Keď ty přijdeš na soud pánu pána, nepomůže ti výmluva žádná. Peňáze bylo, mnoho chudáků by v něm nebylo, ale nebe za peňáze není, tam je chudás císařovi rovný, ale nebe za peňáze Thank you.
Uměj. Nezbývá mě nic jiného, vážení přátelé, než poděkovat mnoha lidem. Děkuji vám, který jste si mě už vloni vyhlídnul na tu možnost tady vystavovat. Děkuji hostům, kamarádovi, příteli Jardovi Krčkovi, který si odskočil z Prahy do nějakých Ošic, aby za 5 hodin koncertoval v Českém Krumlově. Děkuji. Děkuji. Dobře, děkuji Helence Vytařovi za návštěvu a mluvení slovo. A děkuji všem zúčinkujícím. Tomášovi jsem já zapomněla. Zapomněla. Děkuji. Solo si vyzvědnu mého pomocníka, s kterým jsem celý týden tady dělal instalaci. Dáme ten dlouhý mužský, Martine, děkuji ti moc. A vám děkuji všem za účast, což je pro mě největším oceněním za tu námahu, co to dalo. Děkuji.